Doprava v České republice, to je věčné téma. Stejně jako ve východních Čechách. Do složité problematiky se pokusila nahlédnout byznys snídaně společnosti Magnus Regio, která nesla název Bezpečná dopravní infrastruktura ve městech a obcích. V Hradci Králové ji pořádala již po třetí. Krásné ráno, dámy a pánové, vážení hosté. Vítám vás na tradiční byznys snídaní. A když říkám tradiční, tak mám na mysli, že už máme krásný třetí ročník. Myslím si, že tady v našem nebo ve vašem kraji je opravdu ta situace ohledně dopravní infrastruktury velice dobrá, pokud to srovnáte s ostatními. Tak my jsme tady už dlouhodobě na konferencích avizovali termíny, kdy tedy chceme zahájit výstavbu tady opravdu prioritní staveb, to znamená dálnice D11 a dálnice D35. V současné době jsme opravdu již před realizací, těsně před realizací. Pokud vše dobře půjde a budou vydána i zbývající stavební povolení, tak bychom mohli ve třetím čtvrtletí tohoto roku už započít tedy s výstavbou. Samozřejmě určitým omezujícím faktorem může být i archeologický průzkum, ale na druhou stranu se dá ta výstavba realizovat na úsecích, kde zrovna ten archeologický průzkum již neprobíhá a kdy už tedy toto území je takzvaně čisté a sanované z tohoto pohledu. Pro vás není nic snazšího, než kdykoliv se zapojit do naší diskuze, stačí se přihlásit. Setkávám se s negativními vyjádřeními jak od policie, tak i od úředníků kraje a od všech zúčastněných. Naše krajské silnice jsou zanedbané a zhruba 50% je v havarijním stavu, takže si něco máme udělat a mimochodem máme za to i odpovědnost. Musíme najít dostatek prostředků a investovat daleko více do dopravní infrastruktury. Jenom v tomto roce Královecký kraj bude investovat zhruba 1 miliardu do našich krajských silnic a zhruba 800 milionů se chystá investovat stát do silnic první třídy. To je jediná cesta, jak ten stav v střednědobém horizontu změnit. Můžeme se tady chválit, jak chceme, ale prostě tu výstavu neurychlíme. Důležitým tématem byla také bezpečnost na silnicích. 10 let, pokud tu statistiku nějak sleduju, tak tam každoročně k nějakému poklesu drobnému dochází. Tak co se týká dopravní bezpečnosti jako takové, tak z mého pohledu se ta situace i přesto, že narůstá výrazně jak kamionová, tak osobní doprava zlepšuje. Po 5 posledních let jsme zaznamenali pokles v počtu usmrcených osob, což je pro nás to nejdůležitější hledisko. V Pardubickém kraji to je v podstatě silnice 1/35, tam máme víceméně třetinu usmrcených osob. Hlavní příčinou těch dopravních nehod tam je v podstatě přejetí do protisměru, případně spánek setí mimo komunikaci. Nicméně prostě bez výstavby dálnice nějaký výrazný pokles usmrcených osob nemůžeme očekávat. Co se týká Pardubického Hradeckého kraje, tak samozřejmě investice probíhají, jsou v určité fázi rozpracovanosti a ta asi nejžavější, by se dalo říct, je rekonstrukce Pardubického železničního uzlu, která je v podstatě velmi důležitá vzhledem k tomu, že se nachází v podstatě na prvním tranzitním koridoru a na tého nejvytíženější části. Zde předpokládáme, že by akce v podstatě stavebně mohla začít v závěru roku 2019. Rozpočty, systémová opatření i konkrétní problémy. Účastníci byznys snídaně společnosti Magnus Regio východočeskou dopravu rozebrali opravdu dokonale.